Yeah, tak to má být. Není Kristák, low stick speed. Spolu za netou na treku letíme na střechu, my chceme žít. My chceme dýchat, mít svůj styl a ty víš jak. Mít svůj stůl v klubu VIP, v klubu my, IT, v klubu VIP, oni, aj dnes, aj loni, ej.